Pojďme si říct 3 základní body ohledně mytí kola, které jsou důležité dodržovat. Za prvý, kolo umýt hnedka. Pokud jste na výšce, přijdete domů, nehodit kolo do sklepa nebo na balkón, ideálně ho hnedka umýt. To samé pokud jste na závodech, dojedu závod, my tam možná budeme, přijďte k nám do mycí zóny se kouknout, umýt si kolo, dát si ho do pucu. Za druhý, ideální mytí kola je tak, že vytáhneme výplety z kola. Dostaneme se do záhybu, kam se běžně, když ty výplety jsou v rámu, nedostaneme a jsme schopni to kolo umýt opravdu důkladně, tak aby bylo funkční, čisté a připravené na další výšku. Za třetí, používat na kolo specializovanou cyklokosmetiku. Nepoužívat na to prostředky na nádobí, na auto, na cokoliv jiného. Je to opravdu důležité, protože je to daný složením těch výrobků, tak aby fungovaly na těch daných materiálech, který na tom kole najdeme. Takže používat kvalitní prostředky, třeba Cyclostar Original. Hodně citlivými místy jsou například gufera na vidlici nebo na tlumiči, kdy opravdu zanedbání péče o tady tyhle části může rezultovat v opravdu vysoké ceně za servis. Nedej bože nákupu nových komponentů. Pokud to kolo totiž necháme ve sklepě na balkoně třeba týden, 2, tak se stane to, že veškeré pohyblivé části jsou zanesené, začne to korodovat, ta špína začne usychat, začne se dostávat do míst, kde ji určitě nechceme. Řetěz od špíny, od blata, mokrej, začne korodovat, to samé pohyblivé části, ložiska, není to dobrý. Proto prosím to kolo umýt vždycky hnedka po tom, co se zašpiní. To, proč umývat výplety, zvlášť od rámu, je hlavně proto, aby se případná mastnota nebo nečistoty, které na rámu můžou být po tom závodě nebo po té výšce, nedostaly právě na kotouče a na místa, kde nemají být, protože to by mohlo znamenat fatální důsledek, co se týče brzdného účinku a síly. Na závěr si to teda pojďme ještě jednou shrnout. Kolo je důležité umývat hnedka po výšce nebo po závodě, ideálně s výpletama mimo rám, a používat kvalitní kosmetiku určenou pro jízdní kola, jako je třeba Cyclostar Original. Teď už nezbývá nasednout a běžte jezdit.